První dnešní čtení bude z 1. listu Korintským z 15. kapitoly verše 19. až 26. Máme-li naději v Kristu jen pro tento život, jsme nejubožejší ze všech lidí. Avšak Kristus byl zkříšen jako první z těch, kdo zesnuli. A jako vešla do světa smrt skrze člověka, tak i z mrtvých stání. Jako v Adamovi všichni umírají, tak v Kristu všichni dojdou života. Každý v daném pořadí. První vstal Kristus, potom při Kristově příchodu vstanou ti, kdo jsou jeho. Tu nastane konec, až Kristus zruší vládu všech mocností a sil a odevzdá království Bohu a Otci. Musí totiž královat, dokud Bůh nepodmaní všechny nepřátele pod jeho nohy. Jako poslední nepřítel bude přemožena smrt. Slyšeli jsme slovo Boží. Druhé biblické čtení je z Lukášova evangelia z 24. kapitoly, 1. až 12. verš. Prvního dne po sobotě začasného jitra přišli k hrobu zvonými mastmi, které připravili. Nalezli však kámen od hrobu odvalený. Vešli dovnitř, ale tělo Pána Ježíše nenašli. A jak nad tím byli bezradné, stanuli u nich dva muži v zářícím rouchu. Zachvátil je strach a sklonili tvář k zemi. Ale oni jim řekli, proč hledáte živého mezi mrtvými? Není zde, byl vzkříšen. Vzpomeňte si, jak vám řekl, když byl ještě v Galileji, že syn člověka musí být vydán do rukou hříšných lidí, být ukřižován a třetího dne vstát. Tu se rozpomenuli na jeho slova, vrátili se od hrobu a oznámili všecko 11 učedníkům i všem ostatním. Byla to Marie z Magdaly, Jana a Marie Jakubova a s nimi ještě jiné, které to pověděli apoštolům. Těm však tato slova připadala jako blouznění a nevěřili jim. Petr se rozběhl k hrobu, nahlédl dovnitř a uviděl tam ležet jen plátna. Vrátil se v údivu nad tím, co se stalo. Toto Boží slovo pro nás zapsal Lukáš. Slyšeli jsme vyprávění z Lukášova evangelia. Slyšeli jsme o ženách, které něco nenalezly. Ale když čteme evangelium a zvláště tu Lukášovo, tak zjišťujeme, že nám od počátku naznačuje jednu skutečnost. Že totiž i my jsme do jeho stránek zahrnuti. A že jsme v jeho textu obsaženi. Tak jako chlapec Bastián v Endeho románu Nekonečný příběh, jenž s překvapením zjišťuje, že je součástí děje, který čte z knihy ukradené v knihkupectví. Komu to nedojde nad četbou evangelia, že se to týká jeho, že ten příběh je o něm, no tak tomu to naprosto zřetelně sdělí apoštol Pavel. Co nám dnes říká? Pozoruhodnou věc hned na začátku zaznělo. Máme-li naději v Kristu, jen pro tento život jsme nejubožejší ze všech lidí. Jak to myslel? Vždyť nám přeci vždycky jde hlavně o tento život. Komu z nás nezáleží na tom, jak žijeme, co děláme, jak se živíme, v jakých životních podmínkách se nacházíme? No především, zda máme vedle sebe někoho, koho máme rádi a kdo má rád nás. Lidské úsilí bylo vždy zaměřeno na zlepšení tohoto života. A směřuje k tomu i veškerý takzvaný pokrok. Ovšem, když se ohlédneme do minulosti
A nebo se podíváme do jiných kultur, tak zjistíme, že navzdory tomu, co jsem dosud řekl, lidé vždycky mysleli ve všech těch kulturách a civilizacích nejen na zlepšení podmínek tohoto života, ale hlavně na to, jak budou trávit věčnost. Všichni víme, jak zásadní byla tahle ta otázka například u starých Egypťanů, kteří zaopatřovali své mrtvé, protože věřili tomu, že je celá říše mrtvých. Řešili to Babyloňané, Peršané, Řekové i Římané. Vědomí, že po smrti se bude člověk zodpovídat před božstvem z toho, jak prožil svůj život, ovlivňovalo i celé generace našich předků. No a potom se v důsledku osvícenství v západní civilizaci začalo to vědomí kamsi ztrácet a najednou se dostal do centra pozornosti samotný člověk. A jeho vazba k Bohu se stala spíš ozdobou anebo pověrou v horším případě. Vznikl sekulární humanismus a ten si ponechal řadu skvělých hodnot, ale odpoutal je všechny od vztahu člověka k Bohu. A tak zůstal respekt k druhému člověku, a to je skvělé, úcta k životu, vědomí zodpovědnosti za svět, ale tohle všechno jaksi na ničem nestojí. Takže čas od času přijde nějaký Stalin nebo Hitler, Pol Pot nebo Putin a celý ten koncept humanismu prostě škrtne. Proč bych měl respektovat druhého člověka? Proč bych měl dodržovat nějaká etická pravidla? Proč bych neměl rabovat cizí zemi a zabíjet její obyvatele? Zodpovídám se jen sobě, případně své ideologii, své představě o světě. No a jak čteme v Dostojevského románu Bratři Karamazovi, není-li Bůh, je všechno dovoleno. A tak vedle těch skvělých úspěchů humanismu, k nímž řadíme třeba zrušení nevolnictví, zákaz otroctví, zrovnoprávnění ras a etnik, náboženskou toleranci, zrovnoprávnění mužů a žen, tak vedle toho všeho dobrého jsou tady bohužel i strašné zkušenosti s holokaustem, s etnickými čistkami, se sociálním inženýrstvím, s hromadným ničením měst, které sledujeme v přímém přenosu v těchto dnech, a také s pohrdáním lidskými životy. Jak to všechno souvisí s tím, co čteme v tom textu? No souvisí to s tou větou, máme-li naději v Kristu jen pro tento život, jsme nejubožejší ze všech lidí. Apoštol Pavel mluví o vzkříšení Krista jako o klíčové události pro nás, přestože Ježíš může sloužit i jako vzor lidství, i kdyby nevstal z mrtvých. Humanismus může čerpat z jeho slov i z jeho činů. Kdo kdy měl víc úcty k člověku, víc lásky, víc soucitu nebo schopnosti přijmout druhého člověka nežli on? A přeci Pavel řekne, že pokud máme naději v Kristu jen pro tento život, jsme nejubožejší ze všech lidí. A s vysvětlením samozřejmě nemusíme jít daleko. Stačí se třeba zastavit s někým z těch uprchlíků z Ukrajiny, kteří přišli o své blízké, o svůj majetek, o známé prostředí, ve kterém dosud žili, o svou práci a o svůj domov. Pokud by podstata jejich naděje spočívala jen v tomto životě, pak pro ně nemá smysl dále žít. Známe to však mnozí
ze svého vlastního života, jak se nám tento život pokazil, jak se nepodařil, nebo o něco důležitého jsme přišli, něco zásadního jsme neprožili. A je zde stáří a my bychom si mohli zoufat. Jenomže těžiště Pavlovy výpovědi spočívá v jiných slovech. On říká, avšak Kristus byl vzkříšen jako prvotina z těch, kdo zesnuli. A pak uvádí jako skutečnost, že Kristovo vzkříšení se týká i nás. Říká tam, první vstal Kristus, potom při Kristově příchodu vstanou ti, kdo jsou jeho. Tedy i já. Apoštol nepočítá se smrtí jako s koncem lidské existence. Život není jen nějaký oživující princip. Život je pro něj víc, je to dar, je to danost. A smrt jej proto nemůže ukončit. Jen jej nějak přerušuje v té podobě, kterou známe. V evangeliu je Kristus představen jako zdroj života. Vzpomeňte na prolog Janova evangelia. V něm byl život. A ten život byl světlo lidí. A proto on sám nemohl o život přijít. Smrt, která je v Pavlově líčení personifikovaná, takže vystupuje jako bytost, nemohla Krista držet ve své moci věčně. Jenom na chvíli. A potom znovu zvítězil život a Kristus vstal. A tak to přemůže smrt i v našich životech. A proto i nás čeká vzkříšení. Já jsem vzkříšení i život. A to se nás týká. Cílovým stavem člověka je Bůh, který je všecko ve všem. A tak můžeme říct, že Kristus je podle písem víc než jen vzor člověka, vzor lidství. Je víc než boží svědek a posel. Je samotný princip života, je Bůh. Zvláštní je, že i když jeho přátelé pečlivě naslouchali jeho kázání, přeci jen bylo nad jejich možností uvěřit tomu, co jim o sobě ohlašoval. Že bude syn člověka vydán do rukou hříšných lidí, že musí být ukřižován a třetího dne vstát. Možná, že ani my si neumíme představit, že Kristus opravdu vstal z mrtvých a že se nás to týká. V dnešním textu se objevili dva anděle, kteří ohlašují ženám Ježíšovo vzkříšení. Je to motiv známý ze Starého zákona. Avšak ani těm učedníkům nebo těm ženám, ani nám nestačí vidět anděly, abychom v Kristovo vzkříšení uvěřili. Nestačí jim ani nám vidět prázdný hrob a nestačí nám naslouchat svědectví druhých lidí. Rozhodující pro ně tenkrát, pro ty ženy i učedníky, ale i pro nás, je osobní setkání se vzkříšeným. Teprve pak, když se s Ježíšem skutečně setkám, tak se stává pro mě realitou. Apoštol Pavel říká v textu 1. Korinským, někteří nemají ani ponětí o Bohu. A mluví ale o lidech věřících. Mluví o lidech v církvi. A nemají ani ponětí o Bohu. Jak to myslí? No prostě ti lidé si Boha představují nějak po svém. Vytvořili si svůj vlastní koncept Boha. A nesetkali se s Ježíšem živým a vzkříšeným.
Přemýšlel jsem nad tím, jestli se to dá nějak poznat, tak nevím. Napadlo mě, to biblické nemají mysl Kristovu. Jde jim jen o sebe, o vlastní spásu a o vlastní život. Ale to není mysl Kristova. Vždyť Kristu nešlo o vlastní spásu a o vlastní život. Bůh těchto těch lidí, kteří nemají ponětí o Bohu, nemá na práci nic jiného, než plnit jejich požadavky a zabývat se jejich problémy. Ale kdo se setká skutečně se vzkříšeným Kristem, tak toho začne zajímat to, co zajímá Krista. No a co ho zajímá? No o tom čteme v Evangeliu. Takový člověk se potom snaží dělat to, co po něm chce Kristus. Začne se zabývat Kristovými problémy. Zvláštní, vidíte, my máme často svoje problémy a ty hážeme na Krista. A pořád mu to říkáme, aby řešil ty naše problémy. Ale on má své problémy s námi a s tímhle světem a háže to na nás. To je mysl Kristova. Abychom ty problémy my tady na téhle zemi řešili. No však taky apoštol Pavel uzavírá ten dnešní text, tu citovanou kapitolu, ne ten text, tam už jsme to nečetli, slovy: a tak, moji milovaní bratři, buďte pevní, nedejte se zvyklat. A teď poslouchejte. Buďte stále horlivější v díle Páně. No berte na sebe ty Kristovy problémy, dělejte to, co on chce tady dělat. Vždyť víte, že vaše práce není v Pánu marná. No protože Kristus vás vzkřísí, vezme vás k sobě, budou se skládat účty a budou se rozdávat odměny, mimořádné odměny. Dostali jsme život jako prostor svobody, abychom v něm uskutečňovali jeho dílo. Jsme jako on na jeho místě. Jsme jeho služebníky, jeho svědky i jeho posly. Můžeme jimi být. Protože nemáme naději v Kristu jen pro tento život, ale pro celou věčnost. A jako závdavek budoucího života s ním nám dal svého ducha. A pobízí nás, abychom dnes na jeho místě sytili hladové, podepírali slabé, povzbuzovali zkroušené, navštěvovali osamocené, plakali s plačícími a radovali se s radujícími. Posílá nás smířit rozhněvané, odpustit viníkům, poslat zpět ztracené, ošetřit raněné. Vzkříšený Kristus je s námi a v nás vždy, když konáme jeho skutky. A jednou nás pozvedne z tohoto prachu, tohoto světa, obejme nás a se slovy služebníku věrný a spolehlivý, pojď do slávy svého Pána, nás uvede do svého království. Dnes do toho Kristova příběhu, do toho dění, do toho děje, do toho evangelia vstupuje Daniela. Ale vstoupí také do jeho smrti a pak do jeho zmrtvých vstání. A díky ní si tuto svou osobní zkušenost se smrtí svého sobectví, svých představ, svého starého způsobu života. A také tu zkušenost se vzkříšeným Kristem a s novým životem, díky ní si to všechno připomeneme i my. No a snad to na nás bude v následujících dnech aspoň trochu vidět. Amen.